Dobrý den, vítám vás u tohohle videa. Tentokrát se budeme bavit v tomto učitelském videu o tom, kolik potřebujete mít bodů na přijímačkách, aby k vás vzali na gymnázium. Takže na iDnes byl článek, že 80 bodů není dost. V Praze neuspěli ani žáci s vysokým průměrným výsledkem. Tak šlo o gymnázium Jana Keplera v Praze. A já, když jsem šel potom na jejich web, tak jsem si tam normálně mohl stáhnout výsledek těch přijímaček. A vlastně tam jsem zjistil, že tady byl žák, měl tady nějaký číslo, a měl 93 bodů ze 100 a nebyl přijatý. 93 bodů ze 100 a nebyl přijatý. Takže ne 80 bodů není dost, ale ono ani 93 není na tomhletom gymnáziu dost. A vtipný bylo, že na tom kompletním výpisu, který tady není celý, byli žáci, kteří vlastně nešli ani na tenhle ten gympl, ale měli dostatek bodů na to, aby šli ještě na nějaký víc prestižní gympl. Jako no. Takže chápu, že tohle to není běžný gympl v Praze. Respekt jako za to, že si můžou takhle jako vybírat. Respekt, že tam bylo i několik žáků, který měli třeba 100 bodů. Dobrý, no. A teď se pojďme podívat dál. Tři gymnázia v Ústeckém kraji. Tak, pojďme se podívat. Tady má Borec 24 bodů a byl přijatej. Pojďme se podívat, tady má Borec 21 bodů a byl přijatý. Tady má Borec dokonce 14 bodů a byl přijatý. A tady má Borec teda 20 bodů a byl přijatý. Jsou to tři gymnázia v Ústeckém kraji, nebudu říkat jaký, to si zase sami můžete dohledat, protože jak říkám, tyhle ty výsledky jsou povinně těch přijímaček na každý webové stránce Gimplu. Takže pokud v Praze Borec má 93 bodů a nepřijmou ho, tak věřte tomu, že tady v Ústeckém kraji vás vezmou i ze 14 body. Mimochodem, on byl tady poslední s těma 14, takže kdyby měl někdo ještě míň, tak ho tam vzali taky. A i tenhle ten Gimpl vlastně bral každýho, takže pak je tady i nějaký žák, který má z matematiky 2 body, pak má z češtiny žádnej, protože nemá národnost českou, takže nemusí dělat test z češtiny, takže měl 2 body z matiky a vzali ho taky. Takže ano, pojďme se podívat, tady vzali žáka se 2 bodama ze 100 a vzali ho na gymnázium. Jestli tam zůstane, je samozřejmě věc druhá, ale teď se bavíme o tom, jak je to vlastně úplně různorodý ty gymnázia. Tak, co vám ukážu. Výsledek těch přijímaček letos byl takovej, že vlastně v České republice se umístilo hnedka v prvním kole 94% žáků, což vlastně vůbec není špatný výsledek, takže jenom 6% žáků se nedostalo. A mezi ně třeba mohl patřit ten žák, co tam byl třeba předtím vidět v té Praze. Jo? Ale to my nevíme, jestli se nedostal, protože on se nedostal na ten gympl tam, ale třeba se dostal na jiný gympl, protože já neznám jeho jakoby, historii, takže akorát jsem viděl jeho jeden výsledek a nemůžete si dohledat na toho žáka, protože to číslo zkrátka je anonymní. Tak, každopádně, pokud se podíváme, tak v Praze se v prvním kole umístilo teda méně než v tom republikovém průměru, teda 84% žáků a v Ústeckém kraji se umístilo v prvním kole skoro 98% žáků. Takže v Ústeckém kraji se neumístilo v prvním kole pouze 189 žáků. Takže 189 žáků střední škol, nebo střední škol, základní škol, si bude dělat vlastně přijímačky ve druhém kole. Takže to je vlastně zanedbatelný nic. Takže pojďme se bavit o tom, že v Ústeckém kraji se vlastně v prvním kole každý dostal na nějakou školu. Neříkám tam, kam chtěl, protože mohlo být klidně na druhé škole, na té prioritní, co si vybral druhou nebo třetí, ale pojď to zase uvidíme potom v dalším grafu. Tak, teď vás zajímalo na prvním místě. Takže v Ústeckém kraji, když to přeskočím, 80% žáků se dostalo na tu školu, kterou měli na prvním místě. To vůbec není špatný, že fakt jako 4 žáci z 5 dostali tu školu, kterou chtěli. Zbytek pak třeba byl na té druhé škole. Jo? V Praze je samozřejmě ta situace o něco horší a celou republiku je vidíte, že 75% žáků, 3/4 teda na škole, co měli na prvním místě, 16% na druhém místě a 8% teda, co měli na třetím místě. Jak to mám brát? Jako, ale asi důležitější je to, že byli někam umístěni skoro všichni a v tom Ústeckém kraji vidíte, že je to jednodušší se umístit než třeba v Praze. Ale samozřejmě v Praze si můžou třeba dávat možná těžší školy, protože ti žáci obecně jako jsou tam lepší. Teď si řeknete, jestli je to pravda. Jo, je to pravda. Ten snímek je o tom, když jste si vybrali třeba gymnázium, tak jakou jste měli šanci, že vlastně
když ho budete mít na prvním místě, že se tam dostanete. Takže 67% je šance, když dáte gymnázium na prvním místě, že se tam dostanete. Pokud tady dáte nějaký obor bez maturity, tak samozřejmě ta šance je mnohem vyšší, protože ten zájem je tam mnohem nižší se tam dostat. Jo? Když se podíváme tady potom dál, tak pokud jste byli v Praze a chtěli jste na Gimpl v Praze a měli jste na prvním místě, tak jste měli poloviční šanci, že se tam dostanete. Nicméně v Ústí už jste měli šanci 83%. 8letý gymnázia, samozřejmě tam je velký zájem vždycky, v Praze máte jenom čtvrteční šanci, že se tam dostanete, ale v Ústí víc než polovinu a tak dál. Kolik bodů měli žáci ze státní přijímací zkoušky? Takže tady byl takováhle tabulka, která ukazuje od roku 2017 v různých krajích, kolik průměrně žáci měli na těch přijímačkách. Ono se to nedá úplně samozřejmě srovnávat, protože ty přijímačky nejsou každý rok úplně stejný, ale jsou podobný. Takže pokud bychom to brali, tak samozřejmě můžeme srovnávat v rámci jednoho roku, který vlastně kraj je nejúspěšnější, dlouhodobě Praha, a který je nejslabší, dlouhodobě Ústí. Jo? Takže pojďme se podívat, že průměrný žák má v Praze 60% úspěšnost, to znamená, že má, když to přenesu, 61 bodů ze 100, protože oba ty testy mají dohromady 100 bodů, takže 61 bodů má průměrný žák v Praze a v Ústí je to 49. V roce 23. A pojďme se podívat, jak to bylo letos. Podíváme se do Ústeckého, tak zase nám to tady kleslo v tom Ústeckém o něco níže. Takže průměrný žák v Ústeckém kraji 46,5 bodů z obou těch testů. A teď si zase vzpomeneme, ten žák na začátku měl 93 bodů a nevzali ho na ten Gimpl. V Ústeckém kraji můžete mít 2 body a vezmou vás taky. Záleží samozřejmě kam, jako zlehčuju to. Tak. Jaké žáky jsme vzali u nás ve škole? Takže pojďme se podívat reálně, jak to potom vypadá na nějaký konkrétní střední škole. Takže všichni uchazeči měli průměrně 48 bodů u přijímaček, což je víc než ten průměr v Ústeckém kraji, takže dalo by se říct, že se k nám do školy hlásili lepší žáci, než je průměr. Teda o něco, tam bylo nějakých 46,5 a tady 48. Nejslabší žák z češtiny měl 10 bodů, nejslabší žák z matiky měl 1 bod. Průměrně z češtiny 28 bodů, průměrně z matiky 20 bodů. Tak, tohle byli všichni, kteří se k nám hlásili a teďka z těch, co jsme brali, tak se pojďme podívat, jako kolik teda měli průměrně bodů. Takže ty, co jsme potom vzali, tak průměrně měli 52 bodů. V České republice byl teda průměr 56 bodů, takže je to něco slabší než průměr v republice. Ale zase je to víc než průměr v Ústeckém kraji. Tak z češtiny průměrně bylo 30 bodů, nejslabší žák měl přijatý 13 bodů a průměr z matiky byl 22 bodů a nejslabší žák měl 7 bodů. Samozřejmě vám jasný, že pokud ten test má z matiky 50 bodů a ten žák má 7, tak jako z té matiky asi nebude úplně dobrý, včetně toho, že tam jsou i nějaké typovací otázky, takže on má nějaký body i za to, že tam něco natypuje správně. Tak ještě dobrý tady podotknout, za chvilku se k tomu ještě zmíním, že prospěch ze základky těch žáků, který jsme vzali a který měli průměrně 52 bodů, byl na základce 1,34. Takže všichni měli jakoby průměrně vyznamenání, ale průměrně měli 52 bodů ze 100. Tak. Udělal jsem si statistiku, jak zvládli přijímačky žáci s vyznamenáním. To znamená, vzal jsem si žáky, který se k nám hlásili a měli na základce průměr 1,0. Tak u přijímaček měli 64 průměrně bodů. Tady vidíte ten průměr. Tak a teďka možná klíčový bod tohohle videa. Vysvětlete mě, jak žák, který má prospěch 1,0, to není jeden, to jsou jako všichni, co měli 1,0 na základce, mají potom ze 100 bodů 64. Co to znamená? No znamená to, že žák, který má 64 bodů ze 100, tak má na základně 1,0. Vlastně jako je tam nejlepší. A teď ti nejlepší žáci na té základce mají 64 bodů ze 100. No, to se týče ostatních, tak jsme si řekli, že měli teda dohromady průměr 1,34 a průměr měli u přijímaček 52 bodů. To znamená, všichni to jsou žáci, co měli vyznamenání, ale vlastně mají jenom půlku věcí dobře. Ano, koli hodnotí žáky různě. Jeden žák měl prospěch 1,5 a přijímaček měl 75 bodů. Naopak tam byl i žák, který měl prospěch na základce 1,0 a přijímaček měl 49 bodů. Takže vlastně dramatický okamžik tohohle videa je ten, že si řekneme, takže máte na základce nějakého žáka, ten má prospěch 1,0.
A pak vlastně ty lepší testy z těch přijímaček udělá na 49 bodů. Jakože 40 bodů, jako oba ty testy, jako ze 100, jako rozumíme si, jo? Řada škol oboru bere všechny, plus další bere i v druhém kole. To se týká i některých gymnázií. Úroveň vzdělání tak bude velmi slabá. Ano, smysl je, že vlastně, když já jako učitel budu mít ve třídě i slabý žáky a budu jich tam mít čím dál víc, no tak ta úroveň musí jako klesat celkově. To se prostě nedá nic dělat. Jako. Nemůžete brát prostě věci. Nemůžete brát ty věci kvůli jednomu. Jako to prostě nejde. Teď si řeknete, že to mám přizpůsobit tomu jednomu. Ale on nebude chtít, protože on nechce dělat víc než ti ostatní. On mě řekne, no ale mi to takhle stačí, jako no. A co mám dělat, jako tohle není základka. Je mu prostě 17 třeba, jako tak co mám dělat? Ano, gymnázium v Praze 93 bodů nestačí, gymnázium v Ústí 14 bodů stačí. A to ještě řeknu, že tam klidně mohlo mít i míň, protože tam brali každýho. A není to jediný gympl tady v kraji, kde třeba brali každýho, no. Odmaturují nakonec všichni? Jo, odmaturují nakonec všichni, ale teďka s jakýma bodama. A potom, co bude s něma dál? Půjdu na vysokou? Nějakou vysokou, budou tam úspěšní, asi nepůjdou na nějaký matfis, jako no. Kolik stačí na střední odbornou školu? Takže ne, gympl, nějaký třeba liceum nebo odbornou školu, jako. No tak tam samozřejmě stačí úplně cokoliv, protože vlastně vám je asi jasný, že řada škol bere každýho. A pak ještě mají druhý kolo a třeba třetí kolo, takže vám stačí 3 body, abyste se tam jako dostali. A pak budete doufat, že se tam nebere nic těžkého, že tam je spousta třeba žáků, kteří jsou slabí, abyste to pak třeba nějakým způsobem udělali. Na vysokou nepůjdete, uděláte maturitu a život půjde dál. No a když vás vyhodí dřív, no tak zkrátka půjdete třeba na učňák, anebo půjdete někam do práce a nakonec skončíte třeba úplně líp, než kdybyste tu maturitu měli. Tak to byl ten takový povzdech. Doufám, že to nebylo nic negativní, protože žák, který má prospěch 1,0, tak má 50 bodů ze 100. Tak jo, mějte se hezky, zase někdy. Naschledanou.